Nyní si ukažme na jednoduchém příkladu, jak vlastně to von Neumannovo schéma funguje. Nejdřív si tedy ukážeme jednoduchý příklad, například spuštění internetového prohlížeče. Takže ve vstupním zařízení, to znamená myškou, klikneme na ikonku internetového prohlížeče, Internet Exploreru nebo Mozilla a podobně. Data jsou směrována směrem na aritmeticko-logickou unitu, tedy aritmeticko-logickou jednotku, a ta tyto data zavádí do operační paměti. Pokud se nepodaří dostat tento program do operační paměti, tak vlastně žádná akce nebude. O stavovém hlášení o tom, jak funguje aritmeticko-logická jednotka, se doví řadič stavovým hlášením, což je tady ta modrá šipka. A samozřejmě, pokud se zavede do operační paměti tento program, tak samozřejmě zase o tom je informovaný řadič. Potom po spočítání výpočtu zavedení tohoto programu do operační paměti se pošle na výstupní zařízení, se pošlou data a na výstupní zařízení se zobrazí internetový prohlížeč. Zase je o tomto stavu, že internetový prohlížeč je zaveden do operační paměti a zároveň do výstupního zařízení. O tomto je informován řadič. Řadič zase zpětně informuje aritmeticko-logickou jednotku. Ano, na výstupním zařízení je zobrazený internetový prohlížeč a všechno je v pořádku. Ještě jsem zapomněl, že samozřejmě v momentě, kdy kliknu na ikonku internetového prohlížeče, automaticky o tomto je informován řadič a ten potom sleduje, jakým způsobem fungují další akce v rámci celého počítače. A v druhé části ukázky si ukážeme například chybová hlášení a uvedeme si příklad tisku. Tak dejme tomu, že chceme vytisknout nějaký dokument, tak na vstupním zařízení, to znamená klikneme myškou někde do nabídky spustit tisk. O tom je samozřejmě informován řadič, data o tisku jsou převedena na aritmeticko-logickou jednotku, ta ji převede do operační paměti a snaží se na výstupní zařízení poslat informaci, data. No a problém je ten, že výstupní zařízení může být v několika stavech. Buď je připraveno, nebo je nepřipraveno, může mít papír, nebo taky papír nemá. Vezmeme si ten první příklad, to znamená, je připravená tiskárna, ovšem bez papíru. Co se stane? Data jsou poslána na výstupní zařízení, ale mezi tím tiskárna informuje řadič o tom, že nemá papír, nemá v zásobníku papír. Řadič tohle řekne na vstupní zařízení, samozřejmě hned pošle informaci řídící signály na aritmeticko-logickou jednotku a na výstupním zařízení, tentokrát monitoru, se objeví hláška, jo, chcete tisknout, ale nemáte papír, doplňte papír. V momentě, kdy doplním papír do výstupního zařízení, zase se pošle hláška směrem na řadič, ten informuje aritmeticko-logickou jednotku, tato zavede program do operační paměti, data jsou poslány na tiskárnu a všechno začíná fungovat. Takže to byla ukázka toho, jak toto logické schéma funguje i v dnešní době a ukázali jsme si to na spuštění programu z vstupního zařízení a na chybové hlášce například na výstupním zařízení na tiskárně, která nemá papír. Ještě si můžeme ukázat třetí ukázku, a sice, kdy vstupní a výstupní zařízení je v podstatě jedno a to též. Například tablety nebo dotykové displeje vstupní a výstupní zařízení v podstatě smívají. To znamená, že vstupní zařízení je zároveň i výstupním zařízením. Například zavedu do operační paměti nebo spustím si program
internetový prohlížeč tím, že kliknu na vstupní zařízení, to znamená ťuknu na ikonku tabletu a celý proces začne fungovat. A na výstupní zařízení, což je zase vlastně to vstupní zařízení, se mě pošlou data, kde se ukáže internetový prohlížeč s nějakou přednastavenou například stránkou, seznamu a podobně.